zaříkavadlo a pak pomalu budeš zvedat ruku nahoru, jo? Tak pojď, zkus to. Wingardium Leviosa. Pomalu, pomalu. A dolů, dolů, nesmí ti spadnout, dolů, dolů, nesmí. Pomaličku. Tak, pomalu, žádné prudké pohyby, aby ti nespadlo. Super, gratuluji. Spoustu kouzení máš úspěšně za sebou. Tak se můžeš vrátit, když jsme si přišel, jo?